Opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do Tak, nejdřív úkol A. Narýsujte úsečky AB a CD tak, aby platilo. Délka úsečky AB rovná se 3 cm a úsečka CD je shodná s úsečkou AB tak tomuhle si nejdříve něco musím napsat. Mám narýsovat nejdříve úsečku A, B, která měří 3 cm. A má platit, že CD, kterou potom mám taky narýsovat, má být schodná. Čili, aby byly úsečky schodné, tak musí být rovná jejich délka. Čili CD se musí rovnat délka úsečky CD se musí rovnat délce úsečky AB. Z toho plyne, že délka úsečky CD musí být také 3 cm a potom budou shodné. Tak jdeme na to. Pravítko nejdřív tu úsečku AB. Tak a kam dám nulu k bodu A přesně a B 3 cm, takže nejdřív krátkou. Teď to protáhnu. B, takže mám narýsovanou úsečku AB, jejíž délka je 3 cm a teďka CD, tak aby byla schodná, čili musí mít stejnou délku. Takže tak C, nejdřív popíši, teďka budu měřit nulu k C, k bodu C, tak a tady jsou 3 cm. Tak a mám tady, tohle se mě plete, jde dvě úsečky, obě dvě měří 3 cm, čili já mohu napsat, že úsečka CD je shodná s úsečkou AB. Takže se mně podařilo narýsovat dvě úsečky, které jsou shodné. Zkuste to taky.